Ahoj. My jsme se teď se třema obchodníkama z jedné stejné firmy na tréninku bavili o tom, jak je možný, že tři lidi stejný sales script, stejný služby, stejný řešení můžou mít v tuhle dobu tak zásadní rozdíly ve výsledcích. A vyšly nám z toho jednoduchý uh, tři principy, které hrajou obrovskou roli a proto jeden z nich měl výborný výsledky i teď, a ty ostatní teď s tím, co se děje na trhu, fakt jako padaly. První z těch věcí byl a, velký rozdíl v tom, jestli ten člověk opravdu věřil tomu, že to řešení, který teď má, opravdu pomůže tomu člověku a i v téhle tý situaci, jestli a, jim tam nevrtá takový ten hlásek ve stylu, a fakt, ty lidi potřebují ten web, a, a opravdu je důležitý teď kupovat nové nástroje a opravdu je fajn teď řešit marketing, neměli by dělat něco jiného, neměli by dávat peníze do, něco, do něčeho jiného. Pokud vám tohleto v té hlavě takhle skáče, tak opravdu tomu nedáte ani vy takovou tu prioritu, tomu řešení, na tož ten zákazník. Takže první věc, tohleto si potřebujete v hlavě vyjasnit a vymyslet si vlastně, co je ten důvod a proč, to tomu zákazníkovi pomůže i teď. S tím souvisí druhá věc a to je forma. Protože pokud a, nemám ten důvod v té hlavy a mám tam ten hlásek, tak nebudu schopný ani s nějakou naléhavostí a formou, důrazem ukázat to řešení. Bude to víc taková monotónní pohádka o tom, že by bylo možná fajn a jestli asi by se tím nechtěl zabývat. A v tu chvíli ten zákazník tomu nikdy nedá tu prioritu. Není tolik důležité, kolikrát až ten obsah, to řešení se kolikrát nezměnilo ale uh, ta forma, kterou a ty důrazy, kterým způsobem to tomu zákazníkovi prezentuju. No a třetí věc, která s tím hodně souvisí, je být co nejvíc konkrétní při té uh, při prezentaci řešení. Žádný teď je možná důležitý řešit marketing, žádný uh, teď by bylo možná fajn koupit si ty nástroje, které vám dají konkurenční výhodu, ale ukázat tam konkrétní body, v čem se to odrazí. Uh, kde jinde v tuto chvíli než na onlineu teď budete mít největší návštěvnost, kde jinde vás ty lidi najdou, kde jinde byste měli být fakt skvěle prezentovaný a kde jinde by se měla řešit ta konverze, aby ten člověk, který tam už přijde, tak aby se opravdu stal tím zákazníkem a bylo tam dobře vysvětlený to vaše řešení, než na tom webu. V tu chvíli už to bude o ničem jiným. Jestli se budu bavit o těch nástrojích, tak kdy jinde je důležitější, aby ty výrobky, které prodáváte těm zákazníkům, měly fakt ještě vyšší kvalitu, byly zajímavější oproti konkurenci, byly mnohem lepší, mělo to lepší povrch, jiný vlastnosti a tak dále, abyste získali pozitivnější reference, abyste se odlišili a aby na vás nešla jediná negativní. Protože dneska ty lidi budou si přemýšlet už s tak omezenou spotřebou, do čeho dají peníze a za co je budou dávat. A vy musíte být to nejlepší řešení, které je na tom trhu. Takže v tu chvíli je potřeba i řešit i nejlepší nástroj, který má toho dosáhnout. Takže pokud se vám stává, že zákazníci odsouvají to vaše řešení, teď ne až po nějaké situaci přeběhne, zavolejte mi za půl roku, tak zkuste se zaměřit na tyhle tři principy. Nejenom, že budete mít větší efektivitu na té schůzce, ale budete i sami víc přesvědčení o tom, že děláte pro toho zákazníka dobrou věc. Takže pokud se vám líbí i obsah a styl toho, co tady děláme ve školícím centru, tak nám dejte like pod videem, případně nás sledujte na YouTube a držím palce u dalších obchodů. Mějte se fajn.